Luky. Tady. Jaký je koncept náplně funkce Bredy pro tebe? Já si myslím, že nová Breda by měla zůstat destinací. A ideálně by se měla stát nejen destinací pro Opavany, ale pro celou Českou republiku. A aby ta destinace byla dostatečně unikátní, tak nás napadlo se zaměřit vlastně na jednu konkrétní cílovou skupinu, a to jsou lidi, kteří hledají svůj budoucí náplň v pracovním životě, to, co je bude bavit, a vlastně z toho vydestilovalo nápad nějakého domu talentů nebo centra ekonomické gramotnosti a tak dále, kde budou různý profese pojaty moderně s lidma, který tomu rozumějí a baví je ta profese, aby ji předávali těm dětem, studentům a ukázali jim, že ta profese je zábavná, že je ekonomicky soběstačná a že má smysl se jí věnovat. No a pokud tohle všechno bude pod jednou střechou, tak z toho může vzniknout krásný koncept, kam si umím představit, že přijede autobus plných a dětí v 8. třídě prolezou si celou Bredu, vyzkoušej si různé pozice, vyzkoušej si různé náplně práce a třeba jim to pomůže prostě se rozhodnout, kam jít v tom životě dál. Tě to dojímá? On prostě přijel ten autobus a my sedíme v Praze, oni čekají před Bredou. A někdo jim musí to otevřít. Tohle není jenom o těch cihlách, co tam jsou poskládaný jako barák, ale může to být opravdu jako krásný koncept, který přesáhne hranice Opavy. A České republiky. České republiky. Proč jsi do toho šel, do toho projektu vlastně? Tak především kvůli tobě, protože jsi nakažlivě pozitivní. A zároveň protože ten dům má v sobě nějaký kouzlo, nějakého ducha, který je z různých stran tak jako utlačovaný a mě baví oživovat starý domy. A tohle je dům, který na Opavany a vlastně i na všechny lidi, s kterými jsem se o Bredě kdy mluvil, působí úplně neuvěřitelně. Bojujeme za smysluplnost a vynaložený energie a peněz, nejenom jako těch veřejných financí, ale i každý z nás. A já věřím, že tohle může být jako hezká ukázka toho, že jako není nic ztraceného, i když se zdá, že prostě je jako sebevětší balvan před váma. A jako, jaké máš poselství pro Brad? Já bych přál Bredě, aby našla ten správný mix funkcí a aby dělala radost, aby dělala radost denně lidem, kteří jenom půjdou okolo a podívají se na ní, že opět žije. Tak i lidem, kteří prostě uvidějí poprvé, budou to pravděpodobně děti, kteří oni nikdy neslyšeli a třeba si jednou vzpomenou, že Breda jim pomohla nakopnout tu jejich kariéru. A že třeba se tam jednou vrátí dělat nějakého mentora dalším dětem třeba. Tohle může být ta jedna z mnoha Bred. A jako krásná ukázka toho, jak se dá se starým domem udělat prostě krásný příběh.
a ještě do toho zatáhnout prostě město, stát a veřejné instituce. A spoustu generací. Spoustu.